Já vím. To krásný šik. Štěňátka jsou vyhladovělí, vystrašení, ale už baští dostali granulky štěněcí. Tak už jim bude dobře. Těchto 7 miláčků někdo vyhodil mezi Rozvadovem a Přindou na hlavní silnici u rybníka Václava, kde hrozilo samozřejmě, že rozmašíruje kamion nebo nějaký osobní auto. Naštěstí se tak nestalo a všímaví řidiči mě kontaktovali a policii České republiky, kdy na žádost policie jsem teda štěňata s řidičema pochytal a převezl k nám do útulku. Štěňátka jsou vyplašená, nevíme, jak dlouho tam byly, ale budou v pořádku. Samozřejmě po Velikonocích navštíví pana doktora, který prohlídne, navočkuje a tak dále.